atmosféru doby, konkrétně toho 84., tak tu mám v paměti docela jasně. Na vrcholu pyramidy stojí velký bratr. Nebylo možné, aby výtvarníci vystavovali v oficiálních galeriích. Velký bratr je podoba, v níž se strana ukazuje světu. Tenkrát jsem vymyslel takovou krabičku, která měla rozměr 15x15 hloubku 5 cm. Mezi životem, smrtí a fyzickou rozkoší je stále ještě rozdíl, ale to je také všechno. Vážení přátelé, vyzývám vás k účasti na souborné akci s názvem Minisalon. To je vlastně národní projekt. Československá epopej. Jedná se o výtvarné pojetí čtvercového prostoru na volné téma. Za jazzovou sekci Joska Skalník. Ptáci zpívají, proléti zpívají, strana nespívá. Dokázal vytvořit ducha toho. Skrz vrstky. Sinusoida. Vrc. Autorizace. Rast. Co všechno? Nemůžeme jít raz dopředu. Co jste kde zebrali? Tvorec je absolutní. Tam je všechno jasné. Můžeš hrát na střed a můžeš jít do stran. Ale z toho štvorce nevylezeš. Výtvarný umění má totiž fantastickou moc v tom, že může otevírat nový prostory. Já do toho budu měsíc hulit, pak vyhážu vajgle a pošlu mu to do Velký bratr je neomylný a všemocný. Podle seznamu 50 lidí mělo odposlech. Oni věděli, proč se ty slovody boja. Protože to se jim ta kurva nehodilo. On občas v noci přišel, máš nový krabičky. To byla pravda, ale... My jsme stále bojovali jakoby s těmi strukturami oficiálního toho umění. Klidně si to dělej, ale dělej si to doma. My jsme neměli světlo v tunelu, my jsme prostě byli jenom v tom tunelu. Od člena strany se očekává, že nebude mít žádné soukromé emoce a že si od nadšení prostě neoddechne. Dobrá konspirační akce.